Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Pěkné odpoledne máme pro vás podzimně laděné Brněnské Echo. Hvězdárna a planetárium Brno se etabluje mezi evropskou špičku. 2. listopadu otevírá jeden z nejlépe vybavených projekčních systémů přírodovědné digitárium. Pokračuje ředitel hvězdárny Jiří Dušek. Nejbližší podobné zařízení tohoto druhu v Evropě najdeme třeba ve Varšavě nebo v Hamburku a u nás směrek budeme první instalací v Evropě. Nové digitárium si vyžádalo 60 milionů korun. Většinu pokryla evropská dotace. Hvězdárna teď může nabídnout mnoho zajímavých programů. Možná nám to ukazovat věci, které bychom na vlastní oči nikdy nespatřili, nebo se dostat na místa, kam bychom se buď vůbec nedostali, nebo velmi obtížně. Můžeme cestovat časem do minulosti, do budoucnosti. Hned první sobotní pořad si ve hvězdárně užijí děti z dětských domovů, poté je zvána veřejnost. A co hvězdárně přeje primátor Roman Onderka? Tak v prvé řadě spokojené návštěvníky, v druhé řadě samozřejmě je to příspěvku organizace města, to znamená, aby bylo pořád narváno. Do třetice bych si přál, aby vznikly projekty, které dokáží zviditelnit město Brno v celosvětovém měřítku. Nekonečný příběh jablonecké bižuterie, takový název nese výstava, kterou do 5. ledna hostí Letohrádek Mitrovských. Brnu zapůjčilo unikátní expozici Muzeum skla a bižuterie v Jablonci nad Nisou. Výstava provede návštěvníky nejen současnou nabídkou, ale zamíří i hodně daleko do historie, prozrazuje vedoucí produkce Petr Lukas. Máme tam exponáty od roku 1790, unikátní jetovou černou bižuterii, což je imitace polodrahokamu, kterým se říká gagáty, expozici Bengli, což jsou skleněné náramky, které se ze severních Čech vyvážely až do Indie, Pakistánu, na Srí Lanku a do Bangladeše. A potom tam také jsou nejrůznější kabelky. Zájemci uvidí také oděvy doplněné bižuterií a děti potěší třeba netradiční dílnička. Letohrádek ale nabídne před Vánocemi i další výstavy. Bude to jednak Letohrádku Mitrovských výstava Třpitivé Vánoce z Betlémy. Díky tomu, že se podařilo prodloužit i tu bižuterii, tak ta bude ještě doplněna o vánoční ozdoby a ve všech prostorách v suterénu bude výstava Betlému. Na hlídce pod Špilbergem si pak budete moci prohlédnout kostýmy z televizních pohádek a ve Ferskovém sále staré radnice Betlémy. Světové hvězdy přiváží po 6. do Brna mezinárodní hudební festival Moravia Music Fest. Pod heslem Architekti jazzu se na 9 koncertech představují držitelé cen Grammy nebo česká andělská star. Festival probíhá do 4. prosince a o koncerty je mimořádný zájem, potvrzuje manažer festivalu a kapelník B-side bandu Brno Josef Buchta. Když vezmu ročníky zpět, tak všechny koncerty byly vždy vyprodané. Ten zájem o to je velký. Minulý rok třeba jsme zakončovali festival v hale na Vodové, kde bylo 5000 lidí. Vzácného hosta bude mít letos závěrečný a tradičně velmi oblíbený koncert B-side bandu a Vojtyrika v Janáčkově divadle. Co je na tom nejzajímavější pro festival je to, že v roce 2011 tady byl Kurt Elling, což je světová hvězda, Američan, zpěvák, který má Grammy, jeho všechny desky na Grammy byly nominovaný a teď se podařilo to, že s náma vlastně bude zpívat jako speciální host. A kdo je podle Josefa Buchty hlavní hvězdou festivalu? Nejzajímavější asi jedna z těch největších hvězd třeba Antonio Sanchez, který v letošním roce dostal svůj 4. Grammy. Speciálním účinkujícím festivalu je i nezapomenutelný slovenský elegán Milan Lasica. Koncerty budou většinou probíhat v Metro Music Baru. Necelé 4 minutky s vámi uběhly jako voda, tak opět za týden. Brněnské Echo, ale i další zajímavosti najdete na www.brno.cz.